Dneska se podíváme na to, jak můžeš předstihnout 99% lidí. Začíná dneškem. Je to video od Marka Vansna a já dneska v takovým netypickým formátu na to budu reagovat. Nevidím to video poprvé, ale už to vůbec nepamatuju, takže se jdeme na to podívat společně. It's simple. If you want to get ahead of 99% of people in the world, then you need to be willing to do something that 99% of people are not willing to do. You are a marvel, my dear. Now, I know that sounds obvious, but there's been a bit of a meme with a bunch of videos coming out claiming that they make you more successful than 99% of people in the world, and it turns out it's all the same shit you hear in every other video. Have goals, be more disciplined, remove distractions, something called monk mode. Are we fucking serious right now, guys? Goals, guys? Jako jasně, no. Je to... Tyhle ty věci jsou každému zřejmý, ale potřebujeme si je opakovat pořád dokola, protože jsou sakra důležitý a myslím si, že jako nikdo nemá tyhle ty základní dovednosti vlastně na 100% zmáknutý, takže by nepotřeboval to pořád jako připomínat, jo, buď víc disciplinovaný, buď měj víc cílů, prostě pušuj se tak, aby si těch cílů dosáhnul a tak, takže jo, jakože jasně, je to takový, taky já na svém kanále pořád o těchto věcech mluvím, ale taky mi přijde, že to je každému zřejmý, akorát je potřeba to opakovat, protože lidi to prostě, i když to vědí, tak potřebujeme to prostě si opakovat neustále dokola, aby jsme začali něco konečně dělat. Goals, that's what Bill Gates, goals, that's what got him there, right? He had some goals. My mailman has goals. My housekeeper is disciplined. Everybody's trying to remove distractions. These things are not something that 99% of people don't do. And monk mode, by the way, have you looked at the most successful people in the world? There is nothing resembling monkish behavior among them. Because let's be real, if an action is common, i.e. if you can literally get on YouTube and find hundreds of videos telling you to do it, then it's not going to make you more successful than 99% of people. By definition, to be more successful than everybody else, you need to do what everybody else does not do. Here's a harsh truth for you. When it comes to success, the productivity hacks, the morning routines, most of this shit doesn't matter. And to prove my point, I'm going to share with you some of the basic habits of some of the world's most successful people throughout history, starting, obviously, with myself. See, when I started my business, every morning, I would wake up at about 11 a.m. and I would get myself a Red Bull and some Reese's Cups. And then I would stay in bed for another 2 hours sitting on my laptop. Tastes like ambition. I did this for 3 years and I built a 6-figure business in my mid-20s doing it. In the first half of this video, I'm actually going to break down what makes somebody more successful than 99% of the people on this planet. But before you get all excited and start rubbing your nipples, no, not going to do. Jako něco pravda tam určitě je. Jako za mě, já kdybych prostě ležel v posteli a dal si Red Bull, jedl tady ty Reese's, nebo co tam má ten týpek, tak bych prostě nic neudělal za ten den a je dost možný, že jako spousta jako slavných, úspěšných lidí, takže dokázali jako ty jejich úspěchy i tak, že prostě žili tak částečně jako pepík, ale nemyslím si, že když máš tu možnost dělat jako ty správné věci a i se jako cítíš potom, když jako děláš ty neproduktivní věci jako špatně, tak si nemyslím, že by ti to mohlo udělat jako úspěšnějším. Ale jako má rozhodně dobrý point. I'm not gonna go there. The second half of this video is going to explain to you why you might not actually want to be more successful than 99% of the people on this planet. Because like most important things in life, success is not simple. It's actually pretty fucking complicated. So let's get into it. If you actually want to be more successful than 99% of people, you have to, 1, have a contrarian idea, 2, be correct about that idea, and 3, execute on it massively. Let's start with number 1. To je skvělý vlastně step by step plán, jak být úspěšnější než těch 99% lidí.
musíme si jít za svýma věcma, když všichni okolo nás, těch 99%, když chceme předstihnout, jsou proti tomu, nechápou nás, nerozumějí tomu, myslí si svoje, my si musíme taky myslet svoje a potom vlastně mít pravdu a jít masivně do akce a postavit na tom náš biznis nebo náš projekt a jo, reálně tohle je skvělý. Most people don't ever have a contrarian idea in their life. Let's be honest. Most people just kind of go with the flow and agree with whatever their friends tell them is cool that week. But there is a significant minority of people in society that will think for themselves and come up with some contrarian ideas or buy into some batshit crazy theories. Which brings us to number 2. Of all the people that have contrarian ideas, the vast majority of those contrarian ideas are not going to be correct. They're going to be horribly wrong. They're going to be embarrassingly wrong. This is actually the most difficult part of achieving insane amounts of success. You have to disagree with everybody and then be right. And even if you happen to disagree with everybody and be right about it, you have to be willing to execute. You have to put your ass on the line. Now, when we look at super successful people, we tend to focus on that last part. What's his morning routine? What sort of supplements did she take? Execution gets discussed most of the time because it's easy to observe. It's also easy to replicate. So while execution is incredibly important, it is not the thing that determines the magnitude of a person's success. No jasně, tady říká krásný point, že můžeme jít jako do akce, pracovat vlastně tvrdě, ale můžeme třeba pracovat celý život hrozně tvrdě a těžce jako kurýr, ale nikdy nebudeme jako nějaký multimilionáři z toho, nebo nebudeme, nevím, slavní a tak, jo. Prostě musíme zároveň si vybrat něco, kde vlastně ten úspěch získáme. Steve Jobs was not Steve Jobs because he woke up early and ate an assload of fruit. Steve Jobs was Steve Jobs because he believed a full decade before anybody else that one day a computer would sit on every desk and be in every office in the entire world. And he was correct about it. Warren Buffett, every morning, goes to the McDonald's drive-thru and gets the same piece of shit breakfast that you and I look down on. Jo, tohle s Warrenem Buffettem, to je jedna z věcí, které jako dost mi přijdou zajímavý, protože často říkáme, jo, jako špatný jídlo, jako budeš rád každý den mekáč, budeš nezdravej, nebudeš jako moc dobře myslet a budeš se cítit blbě. Tady Warren Buffett, miliardář, jako jeden z nejbohatších lidí na světě, tak každý den jede do mekáče. Určitě to je reklama pro něj, protože samozřejmě vlastní, já nevím, myslím, že nějaký akcie Coca-Coly a tak dál. Ale dokazuje to dobrý point, že není důležitý tolik, jak to naše tělo, ty fyzický prostě procesy v našem těle, ale důležité je, jako co si o tom vlastně myslíme. Pokud si skutečně jako jsme přesvědčení o tom, že jíst mekáče v pohodě, že prostě mi to neškodí a tak jako proč ne ve výsledku. Ale i tak jako já třeba o tom nejsem přesvědčený, takže jím zdravě, jako doporučil bych každému jít zdravě, ale to je zajímavé, že ty lidi vlastně jsou s tím v pohodě a dokážou prostě takhle žít a i tak být neskutečně úspěšný. How is he not dead yet? Warren Buffett is Warren Buffett because consistently he has identified companies that were extremely valuable that most other people thought sucked. And then he bought them. And then he sat around eating fucking McDonald's and drinking Coca-Cola and waited a few decades, which, by the way, is another thing most people are not willing to do. And now he's the greatest investor of all time. Execution is overrated. If I can do one thing that will 100x my results, then the other 99 things don't really matter. But people don't like hearing this because it is unbelievably hard to find that one thing that is going to 100x your results. They almost don't exist anywhere. So instead, we make videos about, you know, morning routines and shit to eat. As if like eating the same meal that Kobe Bryant ate before basketball games is gonna make you play basketball like Kobe Bryant. Which, by the way, I actually have what Kobe Bryant ate before each of his basketball games. Orange or grape soda and a pepperoni pizza. Big Kobe Bryant fan. Look, execution is necessary, it's just not sufficient. And 99% of the advice that you're gonna get out in the world is about execution.
The hardest part about achieving extreme success isn't the work. Anyone can put in the work. It's being a correct contrarian. It's the willingness to question widely held assumptions. It's the ability to look at alternatives or opportunities that most people can't be bothered with. It's the ability to adopt unpopular beliefs and then stick to them when people start making fun of you. We forget that Steve Jobs had legions of haters throughout the 80s and 90s. Hell, he even got kicked out. No, říkal jsem to prostě, každý úspěšný člověk má hejtry. Out of his own company for being a fucking psycho. Seriously, I just want to like stop this video and appreciate this pizza. If you look at the biggest breakthroughs throughout human history, they were all correct contrarian ideas. At one point, every single one of these ideas sounded ridiculous. And at every point, somebody very, very famous said, "That's not ridiculous, I think I can do it." If I'm being honest about my career, I have worked very hard over the last 15 years. I've sold millions of books, thousands of courses, I've toured the world multiple times, speaking in a dozen countries or more. 90% of the results really came down to 2, maybe 3 correct contrarian ideas I had at the right time. The biggest and most obvious of which was writing Subtle Art of Not Giving a Fuck. I mean, at the time, the conventional wisdom was that millennials actually weren't interested in self-help, that men weren't interested in self-help. But I had discovered over the course of multiple years blogging that this wasn't true. You just had to communicate with these new audiences in a different way. Everything else I've done is either footnote or just a continuation of that or 1 or 2 other correct contrarian decisions I've made throughout my career. And I believe this is true for most people who have achieved extreme success, whatever field that they're in. For example, Warren Buffett recently wrote, "In the 58 years of Berkshire management, most of my capital allocation decisions have been no better than so-so. Our results have been the product of about a dozen truly good decisions." That's fucking mind-blowing. This dude has been doing this for 60 years, and he says, "I made about a dozen good decisions." As a successful person, there's a Jo, to je zajímavý. 60 let podnikat v tomhletom, investuje. A dozen je, myslím, že 12 rozhodnutí. Jako je klidně možný, že jsem slyšel, že tady ty lidi prostě, když přesunou 1 nebo několik miliard dolarů z jednoho místa na druhý, tak jako si to musí rozmyslet pořádně. A pokud uděláš jako jedno dobrý rozhodnutí vlastně s několika miliardama a přinese ti to jako velký bohatství, tak ve výsledku jako ti stačí málo rozhodnutí, pokud už... No jasně, no. Stejně jako třeba jako s investicí do Bitcoinu. Bitcoin teďko sice jako moc neroste nahoru, ale zároveň ve výsledku to rozhodnutí bylo jenom jedno, jako jo, začnu investovat do Bitcoinu. Jedno rozhodnutí, potom to, že si každý měsíc nebo pokaždý, když dostanu nějaký peníze, něco dodám do Bitcoinu, tak to už je jako jenom pokračování vlastně toho jednoho rozhodnutí. Jaký by mohl být další příklad tohohle rozhodnutí? No tak třeba, že začnu na sobě pracovat a zavážu se k tomu, že se stanu lepším člověkem. To je jako nejdůležitější rozhodnutí, který může každý udělat. Protože reálně jako, i kdyby jsme dělali jako se posouvali špatným směrem, kdyby ty věci, na kterých pracujeme, tak mi na tom nezáleželo a bylo by nám to ve výsledku k ničemu, tak i tak jsme se prostě někam posunuli a nestojíme na místě, nejdeme aspoň jako vlastně zpátky, i když by jako ten směr byl špatný, tak i tak nás to posune a můžeme se z toho poučit. Jo, prostě musíme se rozhodnout a dělat prostě těch pár dobrých rozhodnutí, které ve výsledku v našem životě budou klíčový. Temptation to believe that you know what you're doing much more than you actually do. It's not intuitive that one simple decision can have such an outsized impact on a person's career. So you start convincing yourself that, yeah, I do know the secret to getting up early and working hard in the gym, or I do know how to run meetings better than everybody else, when actually you're probably slightly above average. Because it doesn't matter if you put butter in your coffee or if you have a standing desk or you use Evernote instead of Google Docs. It's like moving
around the furniture in a house and claiming it's a better house. If you don't believe me, go out and meet 100 successful entrepreneurs. I guarantee they are not in the gym at 4:30 in the morning. They are not meditating 2 hours a day because the real world is much messier. It's also a lot more fun. No jako jasně, no. Většina lidí prostě nevstává, aby si šli zacvičit, což jako je pravda, ale zase většina lidí jsou prostě tlustý, obézní jako jedinci, sorry, ale jako tady podle mě jako má sice pravdu, ale zase pokud chceme zároveň i s tím naším prosperujícím biznesem mít i dobrý tělo, funkční tělo a cítit se v něm dobře a fyzicky se cítit dobře, tak jako si nemyslím, že by vstávat v 4:30 a nebo brzo a jít si zacvičit byl úplně špatný nápad. Winston Churchill basically won World War II sitting in a bathtub drinking scotch all day. It's true, go look it up. Or like Thomas Edison, he would famously work for multiple days straight. He would sleep in his lab 1 hour a night. You want to know what his secret was? Cocaine. Not shitting you. That's why we have a light bulb. Oh yeah. Speaking of cocaine, let's talk about the downsides of extreme success, or why you might not actually want to get ahead of 99% of people. Now, the first and most obvious reason is nobody likes contrarians. I think a lot of people fantasize about extreme success because deep down they believe it's going to bring them the validation and approval that they've always craved. But sadly, it's often the opposite that happens. I remember when I quit my day job in 2008 to work on my online business full-time, everybody thought I was fucking nuts. Like half of my friends in the corporate world basically stopped hanging out with me. I'm also pretty sure that a bunch of my family became convinced that I was like a drug dealer or something. Wonder where they got that idea. See, back then, nobody understood what digital marketing was. All the people in my life knew is that I was broke for a long time, and then one day I showed up with internet money. I could see why they were skeptical. You have to understand that when you go from an incorrect contrarian to a correct contrarian, it kind of fucks with everybody's heads. Extreme success is only meaningful if the thing that you were correctly contrarian about is also meaningful. And ironically, extreme success only improves the relationships that didn't need to be improved in the first place. The second reason you might not actually want to be more successful than 99%. Ten první bod je zajímavý, protože já jsem ve svém životě viděl, že jakmile jsem začal prostě makat na sobě, cvičit, dělat tady ty různý seberozvojový, jako zajímavý, prostě číst knížky a přestal jsem jako hrát hry a tyhle ty věci, tak jasně, že se prostě se mnou lidi nepřestali bavit, ale cítil jsem, že jako to kamarádství není tak silný a jednu dobu jsem byl úplně vlastně sám a neměl jsem žádnýho jako pořádného kamaráda, se kterým bych si mohl promluvit. A je to reálně na každém z nás, jestli chceme tady tomu podstoupit a jít na tuhle cestu úspěchu, osobního rozvoje, protože většina lidí jako nechce. A nemůžeme si myslet, že každý se s náma bude bavit, když jako budeme chodit spát v 9 a budeme potom jako vlastně, když na sobě makáš, tak ve výsledku jako není to zas tak zábavný, jako jedině baví na sobě pracovat, jako že prostě miluju ten pocit toho, že se každý den posouvám, ale jako pro většinu lidí zvenku je tady ten životní styl hrozně nudný a nemůžeme si myslet, že se s náma budou všichni vlastně dál bavit. Co ale zase je pravda je, že potom si můžeš najít kamarády, který se na sobě taky makají a ten problém se vyřeší, akorát musíš nejdřív na sobě makat takovou dobu a být tak dobrý, aby si do svého života tyhle ty lidi přitáhnul, protože člověk, který na sobě pracuje a jakože je na cestě k úspěchu, tak se nebude bavit prostě s kýmkoliv, s nějakým člověkem, který před týdnem přestal hrát videohry a pořád já nevím, je závislej na Instagramu a jako nedokázal nic moc ve svém životě zatím změnit. Takže tady to věřím, že reálně
třeba rok až 1 až 2 roky budeš jako sám, když na sebe začneš makat. Já jsem jako to taky, nevím jestli, u mě to bylo tak rok, no. Of people is that to be correctly contrarian, you have to be incorrectly contrarian a lot. The truth is that most contrarian beliefs are contrarian for a very good reason. Because they're fucking wrong. People have tried them, failed horrendously, and then spent the rest of their life wondering what the fuck they were thinking. If you're young, this is especially hard because you're probably not aware of how many of your contrarian ideas were actually held by older people at one point, but they tried them, failed miserably, and then moved on. Spoiler, it's probably most of them. And finally, I guess this is the most important point of this video, is that extreme success is not going to make you happy. In fact, success amplifies who you already are and how you already feel. So people who are angry and depressed, the success makes them angrier and more depressed. The people who have great relationships, the success makes their relationships even better. Ultimately, extreme success should not be the point. You should be motivated to pursue your correct contrarian idea because it's so important you can't imagine doing otherwise. If you just want to get enough money to buy a nice car and spray a bottle of champagne on a girl in a bikini, that can be arranged. I know a guy. Because that's not 99% successful. That's 80% successful. Maybe instead of asking how to become more successful than 99% of people, you should be asking yourself, why do I want to become more successful than 99%? Tohle to je hodně dobrá otázka, protože co nám většinou stačí a k čemu já třeba teďko směřuji je jenom jako být nezávislý na tom systému a moc pracovat odkudkoliv, cestovat. A to není, že jsi jako úspěšnější třeba finančně než 99% lidí. To akorát máš tu svobodu a vyděláváš třeba jenom, jako nevím, za stolik jako vydělávat nemusíš třeba jako 50-100 tisíc. Není to jako žádný extrémní úspěch. Není to jako, že bys byl miliardář. To je třeba zatím můj důvod, proč jako vůbec jsem na téhle cestě, protože mě úplně děsí ta představa, že bych byl v nějaký práci a dělal nějaký jako věci každý den pořád to stejný, poslouchal nějakýho šéfa, co na mě řve. A druhý bod, co tam říkal, bylo s těma contrarian ideas, že můžeš vlastně mít stovky těch nápadů, které vlastně jsou špatný nebo nejsou pravdivý vlastně. A pak můžeš mít jeden, který je pravda. Já jsem taky třeba měl tolik věcí, na kterých jsem chtěl začít pracovat. Chtěl jsem třeba udělat stolní hru, potom jsem chtěl prodávat jakože ten marketér, affiliate marketér na internetu, jakože budu doporučovat nějaký keto diety. Nevím vůbec, jak jsem to chtěl dělat. Nebo jsem chtěl nějaký, co to bylo. No měl jsem prostě tolik jako věcí, na kterých jsem ve výsledku nezačal makat. Tenhle ten YouTube kanál je první věc, na který fakt jakože projekt, který je už rozjetý a který se dostal do těch věcí, který možná to už bude úspěšný a uvidí se časem, jestli lidi budou chtít tady to vidět. A ten extrémní úspěch jako přestihnout 99% lidí jako můžeme přestihnout, ale podle mě by to neměl být náš cíl. Jako být jenom mít nějaký jako status, já třeba chci, já nevím, mít pěkný auto nebo žít jako v bezpečném, hezkým domě, nějaký vile třeba u moře. Ale být jenom jako, že jsem v 1% a mám prostě takhle a takhle velký dům a jako k čemu? Ve výsledku tě to neudělá nejspíš šťastným. Nebo nemůžeme to vědět samozřejmě, dokud tam nejsme, ale většina lidí neobětuje dost ze svého života, aby to dostala tyhle ty věci, protože to prostě se nevyplatí a je možná lepší si užít ten život a soustředit se i na jiné věci, než jenom úspěch, materiální bohatství a
být třeba s rodinou, což teďko zrovna u tohohle videa jsem místo toho, abych šel snídat, tak jsem šel natáčet tohle video, ale je to v pohodě. A taky v tom třetím bodu, který říkal, proč vlastně chceme ten úspěch, proč chceme být lepší než 99% lidí, tak pro mě to je skvělá připomínka toho, že bychom měli pracovat jako celkově na našem životě. Jako třeba na tom, aby jsme byli klidní, aby jsme meditovali, aby jsme měli kontrolu nad svýma emocema a nebyli jenom prostě zapřežený a jenom za nějakým úspěchem se hnali prostě takhle bezhlavě, jenom jako jo, tady vidím úspěch a nic jiného, nic jako vlastně to, jestli jsem šťastný, jestli jsem jako spokojený s tím, jakým způsobem žiju, tak kašlat na to, hlavně abych měl ten úspěch. Tak to si myslím jako, že pro většinu lidí není OK. A měli bychom žít náš život jako s takovým holistickým přístupem, že řešíme vlastně všechny oblasti našeho života, zlepšujeme a nejenom tu jednu věc. Of people, because that is the question that is actually going to yield more useful answers for you. Before you run off and try to become some obscenely successful badass, maybe you should slow down for a minute and make sure that you're setting the right definition of success for yourself in the first place. That way, you'll get a lot further. Yes, nastavte si, co pro vás úspěch znamená a běžte si za těma snama. Nemusí to být nutně být miliardář v top ve Forbesu, ale může to být to, co vy sami uznáte za vhodný. Díky za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že se vám tady to reakční video líbilo. Určitě se nebojte, že by se můj kanál proměnil v reakční kanál, to ne, ale chtěl jsem to zkusit a chtěl jsem vidět, jaký na tohle budou ohledy, vlastně reakce od vás, co na to říkáte, tak se mějte, užívejte život naplno a zdar.